hodně úspěchů, hodně energie, hodně úsilí a hlavně super lidi. No je to nejlepší, ať se daří aspoň tak jako teďko, no. Strašně moc Ondrovi držím palce, protože během 10 let tadyhle jsou to vybudovat je neskutečný. Aby to panu Ticovi a celé firmě Tic Kooperace šlapalo stejně dobře, jako to šlape doteď. By se jim dařilo tak, jak si přejí, aby šli v těch stopách jako to svanstvo. Aby byla pořád tak progresivní a úspěšná, jako byla doposud. Hlavně, aby přesně zapadala do té koncepce, kterou my jako tady ve Stažicích razíme, aby zkrátka tady byly takhle prosperující firmy, které zaměstnávají lidi a které vlastně jsou absolutně v pohodě. Co byste popřál firmě Tic do budoucna? Tak asi základní věc, ať se jí daří. Dobře, tak jo. Ať mají hodně práce, ať se jí daří, ať mají hodně lidí, kvalifikovaných, asi nejdůležitější.